Takže čau lidi, já jsem Sasony a jsem součástí nově vznikajícího YouTube channelu Free Gaming Group. Jsme nová herní skupina, zajímající se hraním nejrůznějších her. Já jsem konkrétně Sasony, budu točit Minecraft Aether a Terrarii, ale nejsem tu sám, je tu i Filled Up. Čau lidi, a já budu točit WoWko, Minecraft Single Player, Let's Play a nějaký ty programy, třeba FL Studio a tak dál. A vedle mě sedí Mafo. Já budu točit League of Legends společně se Sasonym a dál pár dalšíma lidma, které vám pak představí Sasony. Dál Battlefield 3, který bez Ascent a Team Fortress 2. To budeme točit taky ve více lidech. Ti lidé, kteří nám budou pomáhat, můžete, nebo uvidíte je jako Ahmed CZK, to je takový jeden troll, Divey, to je náš známý, a pan Pokušeňa, ale pan mu nikdo neříká, protože je to divný, takže ho poznáte podle toho, že mu budeme všichni říkat Martine. Tak to by bylo k členům všechno a teď něco více k tým videím. Takže videa budou vycházet v nepravidelných intervalech, takže nemůžete očekávat třeba 4 nebo 2 videa denně, prostě jak se komu bude chtět, tak natočí, zrendruje a hodí na net. Jak už jsme zmínili, budeme točit ve víc lidech hlavně, i to WoWko a Team Fortress převážně asi, ale momentálně nás hodně baví i ten Tribes Ascent. A to je asi tak víceméně všechno. Máte ještě něco co říct? Ne. Tak díky, že jste zkoukli tohle první video. Doufáme, že se vám budeme líbit a popřípadně rozesílejte tohle video i naše další, když se vám líbily. Možná dejte like i odběr, i když na tam první video toho chceme asi příliš. Takže pokud se vám prostě budeme líbit, budeme strašně rádi, když nás doporučíte a loučíme se s vámi. Čauko. Čau. Čau. A teď vás zdravím ještě já, konkrétně Sasony. Chci ještě k tomu dodat to, že pravé vycházení videí bude až začátkem prázdnin počínaje, jako, protože momentálně končí škola a takhle, takže mám spoustu povinností, takže můžete čekat nejvíce videí až o prázdninách. Omluvte špatnou kvalitu.